Před několika týdny jsme spustili do prodeje vstupenky, které nabízíme jako vánoční dárek pro vaše blízké, známé, kamarády, kamarádky. Snažili jsme se, aby ten repertoár byl velmi pestrý, takže tam najdete jak pohádky pro děti, tak tam najdete představení pro dospělé, najdete tam něco pro muže, najdete tam něco pro ženy. O ty vstupenky byl vlastně velký zájem už od prvního dne spuštění. A můžete si vstupenky koupit jak online, tak si můžete přijít do našeho předprodeje. A já bych chtěla říct jenom ten rozdíl mezi tím, když přijdete k nám do předprodeje, tak si koupíte nejen ty vstupenky, dostanete ještě letáček danému představení a můžete si vybrat dárkovou obálku, jestli chcete tu nebo tu, a máte vlastně vánoční dárek hotový.